Sbírali jsme vlastně odvahu, protože nejde o to udělat jenom nějakou repliku. Opravdu notoricky známý inscenace, toho činoherku inscenace je známá. Jestli jsem to dobře počítal, tak za pár roků to bude 60 let od premiéry. Neustále se hraje s nějakou tou normalizační pauzou. Nicméně ten Burke je právě kouzelný tím, jak člověk i na vysoké škole, na těch humanitních oborech, viděl spoustu velmi, velmi nepraktických intelektuálů, co se tak chápali života tak nesměle, tak neobratně a neměli velký úspěch je třeba u žen a o to víc si leželi tím vnitřním světem. A to je vlastně ten donkichotský model. To mě na tom přijde hrozně pěkný. Dříve to byly rytířské romány, dneska se podobně jako moji oblíbení hrdinové v teorii velkého třesku můžete kdykoliv stát Batmanem, že jo? Nebo Spidermanem, nebo ale bych na někoho zapomněl. A to je krásný, to je taky ten, tyhleti nerdi a geekové vlastně zůstávají byť vědecké mozky, intelektuálové, ale vlastně všechno jde o to zbalit holku. A když se to nedaří, tak žijeme v tomhletom světě hrdinů s nadoblačnými schopnostmi, kteří těch žen mají, kolik jenom potřebují, ale ještě do toho zachrání svět a opodstatní smysl svého života. Bylo už vícekrát konstatováno, že Burke není komedie postavená na gegu. Nýbrž, že jde o komedii psychologickou, respektive psychologickou crazy komedii. Ta hra je jakoby vlastně úžasně napsaná, ale problém je v tom, že, a to už tady David taky nastěňoval, že podle té hry si sám autor udělal geniální představení, který všichni znají. A v tom začíná ta obtíž přístupu k téhle hře, jak to hrát, jestli dělat opravdu jakousi naši současnou kopii, ale toho slavného představení, jako jak se vztahovat k tomu fenoménu vlastně té inscenace a jak to udělat po svém, jak to udělat teď, ale ta výzva je před náma, to teprve uvidíme, jako jak to půjde. Myslím si, že to jako nadopujeme i těma pohybovýma gegama a zbytní to o ty scény v té první půlce. Ale je to komedie. Je jejich majos. Je to ale ultra komedie. Tady je pevný text, který je velmi inspirativní, velmi divoký a velmi svůdný. A v drtivý většině replik to všechno zůstane, jak to je, protože to je prostě bezvadný. Jo. A taky díky tomu je to tak pro mě oblíbený. Jestli nás napadne pár nových vtípků, tak to bude přesně v duchu toho jazyka. Pokusíme se. Přijde postava v určitý roli a já v tu chvíli, jak tam vstoupí na jeviště, mě napadá, co by měl říkat, co dělat a takhle postupně. A postupně se přidávají herci, improvizují, nabízejí a takhle. Když člověk nebere určité sebevědomí, tak se s nás tyhle ty věci dělají. A přestože už se taky učíme umět se nápadů vzdávat a skutečně tu spovykanost nějak regulovat, tak je úplně teďka jasné, že říkám, je to je kratičká hra a že budeme obrušovat a zkracovat, protože si myslím, že se to opravdu rozjede improvizačně. Zítra v 9, čteme, povídáme další věci a začneme už tak fantazírovat a dobře, jo? A řekneme si, jaký bude plán na příští týden. Dobře, děkuji vám. Děkuji vám, uvidíme zítra. Jo, čau, ahoj, čau. Až.